Začíná. Nemusíš být zombie na to, abys umřel zaživa. Nechci se utápět sám ve svém světě. Chci být šťastný s tebou a proto potřebuju tě. Potřebuju tebe, tvou lásku a oporu. Mě stačí být při zemi, netřebaš pohat nahoru. Čau lidi, my jsme kapela Rozchod, hrajeme spolu necelý rok a půl a jsme strašně moc rádi, že jsme si mohli zahrát pod širým nebem na skuteční lize. Pokud byste chtěli nebo jste nás ještě neslyšeli, vyhledejte si nás na Instagramu kapela.rozchod anebo na Facebooku čistě kapela Rozchod. Jsme čtyři mladí kluci, kteří se toho nebojí, po mý pravici stojí náš kytarista, jmenuje se Jirka, říkáme mu Imbus. Za mnou stojí náš bubeník, náš Benjamínek kapely, je to Tomáš Vacík a náš basák není nikdo jiný než Tomáš Koláč. Já se jmenuji Michal Trevis a ještě jednou si zapamatujte, kapela Rozchod!